Po téměř 70 letech od první zmínky o vybudování silničního obchvatu Otrokovice se plán stal realitou. Ve středu 3. října byla totiž slavnostně zahájena dostavba jihovýchodního obchvatu města. Poklepáním na základní kámen tuto skutečnost potvrdili představitelé ministerstva dopravy, investora, stavitele i zástupci radnice. Je to důležitá stavba, jsem rád, že se nám podařilo dosáhnout stavebního povolení a dohody se všemi vlastníky pozemku a stavba se dále neblokuje. Pro mě je to důležitá spojka tady ze strany na Jižní Moravě, která by měla propojit Zlínsko vlastně dolů s Břeclavskem a propojeně na dálnici D2. Pro samotné Otrokovice to bude obrovská úleva, protože jsem přesvědčen, že transitní doprava bude využívat primárně té dálnice a vlastně objede Otrokovice směrem dolů na jih a jsem přesvědčen, že budeme pokračovat i v těch dalších úsecích. Já jsem hrozně rád, že mám tu možnost říct, že na téhle stavbě vlastně máme připraveno úplně všechno. Pokud se samozřejmě nerozhodne o nějaké žalobě nebo někdo nepodá žalobu vůči stavebním povolením, což ale nepředpokládáme, tak se dá říct, že veškerá pravomocná stavební povolení máme a můžeme tu stavbu plně realizovat. Což znamená, že začínají se projektovat, začínají zemní práce, začínáme schvalovat technologické předpisy, výrobky a tak dále, standardní stavba. Jaké jsou celkové náklady investice? Tak my jsme předpokládali, že ty náklady budou výrazně vyšší. Ta soutěžnou nabídku nebo tu ten, kdo to vyhrál, tak nakonec byla firma Eurově. Ta vyhrála dohromady za 709 milionů korun, což je 73% té předpokládané hodnoty zakázky a postaví za tuto hodnotu 3,1 km dálnice, která bude mít v sobě jednu mimourovňovou křižovatku, 5 mostních objektů a z těch 5 mostních objektů budou 2 na dálnici. Je to novostavba, řekněme na zelené louce, takže v tom je to malinko jednodušší, než někde něco rekonstruovat. Jsme na to samozřejmě připraveni, ta délka realizace dle smlouvy je 36 měsíců, nicméně já očekávám, že pokud nám bude přát počasí, tak bychom to mohli i o malinko zkrátit. My když jsme zkoumali, kdy byly první zmínky o realizaci obchvatu města Otrokovice, tak jsme zjistili, že to bylo v 60. letech minulého století, takže když to spočítáme, tak je to více jak 50 let. Takže já jsem tady měl vystoupení, tak jsem řekl, že doufám, že ministerstvo dopravy bude rychleji pracovat než v dobách minulých. Takže pro nás je to velmi, velmi důležitá jakoby výzva, že to je prostě začátek něčeho, co tady dlouhodobě očekáváme. My očekáváme od toho, že prostě po skončení tohoto úseku, dokončení tohoto úseku se podstatně zjednoduší dopravní toky v našem městě. No a samozřejmě ještě tam bude ten benefit, že mosty už budou upraveny, takže dá se říct, že se nám opět podaří přesměrovat kamiony právě po těchto trasách, které budou míjet střed města Otrokovice. Takže toho očekáváme a ještě jsem zmínil jednu věc, která je velmi důležitá a to je to, že to je pozitivní signál pro všechny obce a města, které jsou jižním směrem od města Otrokovice, takže je to jakási naděje a příslib, že jednou doputuje ta 55 i k jejich obcím a k městům a pomůže jim vyřešit takové problémy, jako máme aktuálně v Otrokovicích.